Mě kvítá. Cože? Se mě rozkvítala. Tady už končíš, ne? Pomalu. Budeš šel tam, ne? Tak jsme byli v Olomouci, byl tam nějaký Garden Food Festival. No tak, Garden Food Festival to nebyl teda. Ne? A jako nebylo to špatné, ale... Ale? Ale mají se co učit, jako, tak bych to řekl. Strašně moc lidí. Něco tomu trochu chybělo. No. Zofavy a Jukřenka za tu galerii, jestli víš. No, jim. Tak měl tam burger, jsem si ho dal a dával do něho flank steak. No. Víš, nakrájený na tenko, na pátky. No. A bylo to moc dobré teda. Měl takovou pikantní housku, nevím teda, co tam bylo zakoření, asi pane nahoře. Víš, jakoby zapečené. Ano. Ale super teda, musím říct, že to bylo fakt uvedené. Tak my jsme teď měli burgery, manáre. Já jsem to totiž nevěděl, že to je, já jsem jako že burger, tak říkám Matěj burgery, tak mu to koupím a s ním to spolu. Ona ty vole mi to podala, říkám do prdelo, mi to nebude jíst, tam je hovězí v tom takhle, víš, jakoby skoro ne, že by syrové, ale takové, tak jemně udělané, jako jo. No tak si do toho trošku kousla, jako něco snědl, ale jako nebylo to špatné, jo. Maso, pak mě krájel na takové kousky, dal to do chleba domácího, ale asi nevím, jestli nějaký drezín nebo hořtici, nevím. A pak ten chleba normálně takový čudečí dal na grill, měl tam ty půlky chleba, nevím, jestli jich tam měl 15-20, a tak to vždycky na tom ohni otáčel, že to ještě opekl ten chleba, jako kdyby to pinku nosupil. A v tom změnil to maso a nějaké to, já nevím, někam drezín nebo nevím, co to dával. Jsem si nadával, protože už jsem byl narezený. A vypadalo to úplně úžasně. No ty mi děláš kuky. Co tam budeš dát tu druhou z té druhé koule? Z té druhé si musím vytočit tak vrchy. Tady na to, jo? Tady zatočím spodek.